Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dneska bych se chtěl bavit o úspěchu a o tom, co potřebujeme k tomu, aby jsme byli úspěšní. A nedávno jsme tady měli díl, který byl otázky a odpovědi a témata týkající se úspěchu, štěstí, spokojenosti a toho, kudy vede cesta od začátku na konec. A tam bylo tam hodně těchto otázek. A tak jsem si říkal, že by bylo fajn se k tomu trošičku vrátit. Já nechci mluvit o tom, co je to úspěch, protože to je strašně individuální a každý vnímáme úspěch trošičku jinak podle toho, jak máme nastavený cíl, a co je pro nás důležitý, jaký máme hodnotový žebříček. Jo, takže do tohohle bych se nechtěl úplně pouštět, ale chtěl bych mluvit o tom, co si myslím, že je důležitý udělat pro to, abyste nějakého úspěchu dosáhli. Což znamená, jsem v nějakém bodě, nevím, začínám, baví mě fotit, chci se stát profesionálním fotografem. Nebo často se mě lidi ptají, jsem Apple fanda, chtěl bych se stát Apple trenérem. Mám startup, mám myšlenku na prima projekt, chtěl bych s toho udělat startup, chtěl bych mít další Uber nebo Airbnb, to je jedno. Jo, ať vede vaše cesta odkaďkoliv, kamkoliv, myslím si, že to má několik společných bodů, který platí vždycky. A myslím si, že ta nejdůležitější věc, kterou potřebujete pro to, abyste měli v něčem úspěch, tak jste to vy. Je to vaše nasazení, je to vaše odhodlání, je to vaše ochota něco tomu úspěchu obětovat. Strašně často se potkávám s lidma, který říkají velice obecně, co by chtěli, ale už nepřemýšlejí nad tím, co jsou ochotní tomu obětovat. Jo? Což znamená, když se mě někdo zeptá, chtěl bych být fotograf jako ty, chtěl bych být profesionál, chtěl bych se tím živit, co pro to mám udělat? Tak za mě to první, co potřebujete, je naučit se něco fotit fakt skvěle, ideálně nejlíp ze všech. Což znamená, musíte tomu obětovat čas, musíte tomu obětovat úsilí, musíte tomu obětovat nějaký proces toho učení, pokusy, omily, spoustu energie, abyste se naučili něco dělat opravdu dobře. Protože pokud nebudete mít dobrý produkt, a je to jedno, jestli jste to vy, nebo váš startup, nebo vaše firma, to je jedno, tak pokud nebudete mít dobrý produkt, tak ho nemůžete dlouhodobě úspěšně prodávat. Jo, prostě bez toho, aniž byste byli dobrý, to prostě nebude fungovat. Možná to bude fungovat chvilku, pokud jste dobrý obchodníci, tak se dá prodat i dobrá PowerPointová prezentace a ten produkt vůbec nemusí existovat. Ale stejně to jako v nějakém okamžiku narazí na to, že nemáte dobrý produkt. Takže bod číslo jedna, budete tomu muset něco obětovat. A věřte nebo ne, já jsem tomu, co dělám, obětoval opravdu neuvěřitelné množství času a úsilí. Jo, jsem dyslektik a chtěl jsem psát a tak dlouho jsem na to makal, až jsem schopnej psát, myslím, zajímavý články. Nikdy to nebude na Pulitzera, vždycky budu potřebovat jazykovýho korektora, ale jde to. Jo. Takže jsou oblasti, kde potřebujete nějaký talent a potřebujete nějaký vlohy, ale myslím si, že tím nasazením se dá udělat strašně moc. Tím, že to budete brát vážně, tím, že to budete brát zodpovědně, tím, že do toho vrazíte o hodinu času víc denně než všichni ostatní, tím, že se opravdu specializujete a budete v něčem opravdu, ale opravdu dobrý, to je základ. Bez toho to nepůjde. Jo? Takže pokud chci být fotograf, musím fotit a až budu opravdu dobrý, tak pak to začne dávat smysl. Nemusíte umět fotit všechno, vyberte si jednu oblast, buďte v tom dobrý. Pokud chci dělat nějaký startup, a chci začínat od nuly, od toho dobrýho nápadu, tak musíte být připravený na to, že nebudete moc pracovat od 9 do 5 pondělí až pátek. To prostě nebude fungovat. Jo? Žijeme v kapitalismu, byť v takovým jako zvláštně pokřiveným. Prostě pokud z toho chci něco vymáčknout, tak do toho musím něco narvat. Jo? Tak to je a bez toho to nepůjde. A hodně váš úspěch bude záležet na tom, jak hodně energie, zodpovědnosti, soustředění a cíle vědomosti do toho dáte. To je bod číslo jedna. Bod číslo dvě, který se hodně podceňuje, je to, že pak tu věc musíte umět odprezentovat a prodat. Což znamená, dobrý produkt, který budete špatně prodávat, nebude fungovat.
Stejně tak jako špatný produkt dobře prodávaný nebude fungovat. Takže kromě toho, že budete tvrdě dřít, musíte umět minimálně v nějaký fázi umět odprezentovat to, že jste dobrý. Budete si muset věřit. Pokud vy nebudete věřit sami sobě, tak proč by vám mělo věřit okolí, že jste v tom dobrý? Musíte věřit sami sobě, musíte umět to odprezentovat, musíte ukázat, že máte skvělé fotky a budete je muset vystavovat, budete s nima muset vyhrávat soutěže, budete muset o nich mluvit. A pokud to nebudete umět vy, tak si musíte najít někoho, kdo to za vás udělá. Ale někdo ty vaše dovednosti, nebo ten váš projekt, nebo ten váš nápad bude muset umět prodat. Pokud se o tom svět nedozví, tak můžete být dobrý a bude to k ničemu. Tak to prostě je. No a tím se dostáváme k věci, která je strašně důležitá, a to jsou lidi kolem vás. Vy sami to pravděpodobně nedokážete. I když chcete být třeba na volné noze, nechcete mít firmu, nechcete mít tým, stejně budete potřebovat lidi, kteří vám pomůžou. Lidi, kteří vás dostanou do obecného povědomí, mentory, kteří vás naučí ty věci, které neumíte, a lidi, kteří udělají ty věci, které vy se nemůžete naučit. Jo? A nemůžete být zároveň kreativci, a zároveň marketáci, zároveň manažeři, zároveň obchodáci. Těch funkcí kolem těch věcí, ať už budete fotograf nebo startupista, je strašně moc. Takže potřebujete lidi, kteří vám to pomůžou udělat nebo kteří to udělají. Snažit se být dokonalý úplně ve všem nefunguje. Není to dobrý. A naučit se jako věřit ostatním lidem, naučit se delegovat, naučit se hledat ty správný lidi je těžký. A třeba pro mě osobně je to pořád ta nejtěžší část toho, co dělám. Pořád mám tendenci jako to urvat svým nasazením a není to dobře. No a zároveň budete potřebovat lidi, kteří jsou kolem vás a dávají vám jenom tu zpětnou vazbu nebo vás podporujou v tom, co děláte. Takže není pravda, že to zvládnete sami. Vždycky budete potřebovat svoje okolí, vždycky budete potřebovat spolupracovníky, ať už uvnitř toho týmu nebo externí. Je to jako není to hra pro jednoho člověka, vždycky je to o skupině lidí. A když se podíváte na kohokoliv z těch úspěšných, každý z nich vám dokáže přiznat, že za jeho úspěchem stojí lidi. A můžou to být lidi, který jste pracně našli, můžou to být lidi, který jste zaplatili, a nebo to můžou být lidi, který jste úplně náhodou potkali. Jo, to je to, co se dneska hodně skloňuje u startupů, takový ten networking, kde vy prostě půjdete náhodou na party a tam potkáte maníka a ukáže se, že on má projekt, který vám může pomoct vstoupit na úplně jiný trhy, nebo se budete bavit v kavárně a ukáže se, že vedle vás sedí Jirka Král, což je jméno, který vám nic neříká, ale pomůže vám proniknout mezi influencery. Může to být cokoliv. Jo? Někdy je to trošku jako věc náhody a štěstí. Je spousta věcí, které můžete ovlivnit tím, co děláte, svýma rozhodnutíma, svýma činama, a pak přichází odměna i důsledky těch rozhodnutí a těch činů. A jsou věci, které prostě neovlivníte, oni musí přijít. Musíte mít trochu toho štěstí a být ve správný okamžik na správném místě nebo potkat ty správný lidi a říct jim tu správnou věc. A aby tyhle ty životní náhody přicházely, tak se zase vracíme na začátek toho, co jsem říkal, a vy se musíte snažit. Musíte být aktivní, a musíte potkávat lidi, musíte umět jim naslouchat, musíte umět jim prezentovat, a protože to je jediná možnost, jak ta náhoda může vzniknout. Pokud budete sedět doma zavřený a myslet si, že jste dokonalý a že vás svět neobjevil a že je na vás zlej, tak se to nestane. A tohle jsou základní stavební kameny, z kterých se to podle mě dá postavit. Skoro nikdy se to nedá postavit za noc. Jo? Musíte být připravený na to, že je to proces, který může trvat dlouho. Můžete mít štěstí a ten proces může být rychlejší, ale typicky to tak není. Typicky to trvá měsíce, roky, desetiletí v případě některých lidí. A často si musíte projít slepejma uličkama, abyste se našli. Abyste opravdu dokázali říct, co je tím cílem,
A proto je takový ten obecný cíl, chci být úspěšný, nebo chci být bohatý, nebo chci být slavný. To je strašně těžko uchopitelný. Jo. Za mě jsou mnohem důležitější nějaký milníky, kde si řeknete, a teď bych chtěl vyhrát tuto soutěž. Chci vyhrát Czech Press Photo, nebo Sony Awards, nebo něco podobného. Nebo chci, aby se můj startup dostal do akcelerátoru, protože vím, že mě to přivede k těm správným lidem, třeba k penězům, k příležitostem, ke kontaktům. A až tohle milníku dosáhnete, tak si dáte další milník. Teď chci, aby ten produkt začalo používat 1000 uživatelů, aby jsme dostali zpětnou vazbu. Nebo si řeknete, chci se dostat k zakázkám, jako je Pirelli katalog, teda kalendář, a chci fotit tohle a tohle, nebo chci pracovat s touhle a touhle agenturou. A zase jdete někam. A když se tohle povede, tak si zase musíte dát nějaký další milník a říct si, dobře, teď bych se chtěl naučit to dělat tak, aby to vydělávalo tyhle peníze a zároveň mi zbyl prostor tady na to. Nebo aby mi to dělalo radost, nebo abych se naučil tuhle věc. To je jedno. A ty cíle můžou být jakýkoliv, ale vždycky k tomu budete potřebovat ty stavební kameny, o kterých jsem mluvil. No a pak už je to jenom o tom vydržet a zkoušet to a když se to nepovede, tak se oklepat a jít znova. Prosím vás, neúspěch je přirozenou součástí cesty k úspěchu. To je věc, kterou my tady v Čechách úplně jako neumíme a vždycky je to pro nás těžký a říkáme si, hele, já jsem neuspěl, asi bych to neměl dělat, nebo tohle se nepovedlo, asi na to nemám. V tomhle jsou super ty amíci, kde když se vám to nepovede, tak oni řeknou, hele, tak jsi to zkusil, to je boží, určitě se z toho něco naučil, tak pojď teďko dělat něco jiného a pojď zúročit ty znalosti a zkušenosti, které jsi nabral tady v tom novém projektu. Tady je fresh start a tentokrát to bude lepší. A je fascinující, že když se bavíte s mentorama nebo s investorama nebo podobně, tak když řeknete, že je to váš první projekt, tak se dívají tak jako opatrně. A když řeknete, že tyhle ty dva projekty vám vůbec nevyšly, ale teď máte tohle, z těch dvou jste se naučili tohle a tohle, už znáte tyhle chyby, které nebudete opakovat a myslíte si, že teď máte ten správný směr, tak vám budou mnohem víc věřit, protože vědí, že ty slepý uličky vás formujou, dodávají vám nějaké zkušenosti, nějaké znalosti a je to proces učení. Takže nestyďte se selhat. Je potřeba to zkusit, je potřeba to zkusit rychle a nelpět na tom, že se to nepovedlo. Tohle je třeba taky jedna z mých slabin, kdy se snažím jako neprohrát a tak do toho znova a znova investuju úsilí, čas a prostředky, abych jako neselhal a je to škoda. Myslím si, že je to zbytečný a že kdybych se tohodle uměl oprostit, že by to bylo lepší. Takže přátelé, tohle jsou za mě základní stavební kameny, pokud se odněkud někam chcete vydat a chcete něčeho dosáhnout. A dalo by se o tom bavit výrazně díl, já tady zase nechci dělat dvouhodinový motivační video, mně to připadá trošku jako obchodování s teplou vodou, každý příběh někoho je jiný a vždycky se trošku jinak vyvíjí, vždycky je trošku jinak klikatej. A pokud máte pocit, že znáte další stavební kameny, které jsou důležitý, tak budu strašně rád, když je napíšete dolů do diskuze. Určitě je spousta věcí, o kterých jsem nemluvil, protože zrovna teď mě nenapadly a můžete tím pomoct někomu dalšímu a uvidíte. No a budu se zase příště těšit na shledanou. Držím vám pěsti, ať už se chystáte rozjet jakýkoliv projekt. A držím vám pěsti, abyste měli tu energii to někam dotáhnout. A pokud byste měli chuť se mnou podělit o to, kam směřujete, tak rád se na to podívám a třeba vám přidám nějakou radu z mojí osobní zkušenosti a budu se příště těšit na shledanou. Mějte se krásně. Ahoj.